Minule jste viděli. Líbilo se mi, jak jsi včera přišel ke mně a já se předspala čokoládou. Nemluv mi o čokoládě. Štěstí, zdraví. Vymluvil se, že mi jde koupit čokoládu, aby mohl odejít za ní a mě nechal celou noc čekat. Dneska odpoledne vás zvu do after, tak se těšte. Jsou to narozeniny. Z ničeho nic a je sama jako kůl v plotě. Ano, aha, musíš tam jít. Jo. Co ale nemůžeš jít tam sám, sama. Ne. Musíš tam jít s nějakým chlapem, aby Facundo žárlil. Moc mě těší. Ano, moc já mě těší, vím. Já jsem Osky. Podívejme, s jakým kolouškem to Lola přišla. Facku, Naty. Ahoj, a Facku. Tohle ahoj, je Natália. Osky, můj přítel, který mě přijel navštívit, protože žije v zahraničí. Prima. Lolu nenapadlo vymyslet si falešné těhotenství, aby upoutala Facundovu pozornost. To ty můžeš sklapnout pusu. Sebe taky najali, abys dneska předvedl show. Ne, já přišel s jednou blondýnou, která je úplně na zabití. Jmenuje se Lola, netušíš, jaká je. Zbláznila ses, proč si mi neřekla, že je to stripter? Představ si, kdyby se v kanceláři dozvěděl, že můj snoubenec Osky je stripter. Nikdo se nic nedozví. Věděla jsi, že Lolin snoubenec je stripter? Cože? Najednou se objevíš s novým snoubencem, abych žárlil. To je směšné. Hrozné. Udělala jsi to, abych žárlil, nebo ne? V hlavních rolích v českém znění Ivana Milbachová a Václav Rašilov. La Lola. Dále v českém znění Libor Terš, Lucie Kožinová, Petra Tišnovská, Eliška Nezvalová, Kateřina Petrová, Petr Burian, Rudolf Kubík, Marek Libert, Radek Hoppe, Radka Malá, Zdena Petrová, Jiří Valšuba, Otakar Brousek mladší, Vanda Hybnerová a další. Tak. Líbí se ti, když žárlím? To jsi to chtěla, jedno, abych žárlil? Do. Ne, není to jedno. Poslouchej mě. Najednou se objeví se snoubencem. S ulízaným podivínem, chlapem, co se k tobě vůbec nehodí a to představíš jedno. Mi ho. Hraješ na mě divadýlko. A přijel ze zahraničí. Co to je? Co na tom záleží? Co je to za habadí? To je jedno. Na tom, co dělám, nezáleží. Mě na tom záleží. Nezáleží. Moc mi na tom záleží. Ne, na tom, co se mi děje, nezáleží. Nezáleží na tom, co se děje mně. Je to nezáleží důležité, na tom, já... co se děje tobě. Já... Ne, protože ty čekáš dítě. To je to, co je důležité. Takže tě prosím, abys mě nechal pracovat. Jsi naštvaná. To ti nesvědčí, jsi kvůli tomu naštvaná. Ne, nejsem naštvaná. Ano, jsi naštvaná. Ne, já tak jsem to... smutná. Tak jestli jsi smutná, tak na tom záleží. Ano, ale jenom mě, nic víc. Ne, mě taky. Ne, jen ano. Mě. Já se postarám o svůj smutek a ty se starej o svou rodinu. Necháš mě pracovat? Ano. Některé věci nemají řešení. Některé ano. Ano. Do práce, pracovitý mravenečku. Mě neporazí, musím se soustředit. Napadne mě něco geniálního. Třeba létající krysa. Soustřeď se. Oh. Článek, kterým jí Gaston trápil, byl jako kámen v botě. A věděla, že ať se bude snažit sebe víc, Gaston bude dál vše odmítat. Otázka zněla, kdo v této válce ustoupí jako první. A teď se navíc na obzoru rýsovala další bitva. Jako každý rok,
dostal Lálo pozvánku na výroční setkání bývalých spolužáků z fakulty a v tomto mailu mu připomínali, že letos je řada na něm, aby poskytl přístřeší a zorganizoval oslavu. A při všem, co se přihodilo, na to Lola zapomněla. 12 138, 12 139, 12 140, 12 143. No tak zrovna jsem měl překonat rekord. Ahoj, Gastone. Tady Velesko, jak se máš? Gordo, co děláš? Co mi povíš? No tak jak se máš? Dobře, výborně, je to vynikající. Popravdě líp to ani nejde. Volám ti kvůli tomu setkání, protože Lálo mi nebere telefon. Je řada na něm, aby to udělal u sebe. Nevím, jestli nás nechce vidět. Ne. Gordo, Lálo odjel pryč a u něj doma bydlí jeho sestřenice. Jaká sestřenice? Ano, sestřenice. No co je na tom? Ne, nic, jen jsem se zamyslel. Je pěkná. Ne, úplná hrůza, zepředu plochá, zezadu rozšířená, nesympatická, bez půvabu odbarvená blondýna, hnus, no to ti povídám, Gordo, hnus, haha. A tohle mi neříkej. A co tedy navrhuješ? Gordo, co kdyby to bylo u mě doma? Prima, to je výborný nápad, fajn, jak myslíš, ale stejně, je to s tím Lálem divný, to ti povím, nevím, myslím, že se něco děje. A co by se dělo, prostě odjel a teď u něj bydlí jeho sestřenice, no tak třeba má nějakou ženskou. Rozumíš? Je v tom ženská. Kdo, Lálo? Setkání bude u mě doma. A ne. Ne, kdo si myslíš, že jsi? Článek. Nemám článek. Článek. Setkání bývalých spolužáků bude u mě doma. Proč se do toho pleteš? Proč, když ty lidi vůbec neznáš? Do toho pletu? Protože záležitosti Lála jsou taky mými záležitosti. Proč to říkáš? No, protože Lálo už se s těmi chlapci domluvil. A když si to Lálo s nimi domluvil, tak chci... Pro tvoji informaci, já už s jedním z těch kluků mluvil. S Velaskem, víš? A ten naprosto souhlasí, aby to bylo u mě doma. Takže to není tvoje věc. Pusť to z hlavy, ano? Jak to, že to není pusť moje to věc? Je to moje věc. Žádnej článek, dokud tohle nevyřešíme. Víš, co uděláme? Zjistíme, kdo je lepší. Ano. Provedeme demokratický výběr, rozešleme všem maily a oni ať rozhodnou, u koho se to setkání nakonec uskuteční. Tak, co ty na to, Lolo? Jo. A tyhle fotky jsou pro příští číslo, miláčku? Ano. Ještě je potřeba, aby to schválila Lola. Ta se na to podívá, ale v podstatě to je on. Dobře. Půjdeš jej ukázat? Ano, hned už jdu. Jestli chceš, půjdu s tebou. Kam? Ukázat ty fotky Lole. Ne, nejdřív si stejně musíme promluvit, abych věděl, aby mi řekla, jaká je škála, kterou chce. Víš co, na obálku a tak. Výborně, tak jí zavolej a já ti mezi tím přinesu čaj a pak jí půjdeme ukázat ty fotky, chceš? No ty, nezdá se ti, že jsi trochu posedla a že to přeháníš s tím, abych se neviděl s Lolou? A? Proč jsi tak ošklivý? Ne, nejsem ošklivý, jenom co že... Co je s tebou? Už jsem pro tebe ztratila veškerou přitažlivost? Ne, už se ti nelíbím. Přestala jsem být snoubenka? Přestala jsem být žena? Ne, co se ne, děje? Ne, nepřestala si. Jen, že práce je jedna věc a láska druhá. Že jo? Chápeš? No jo. No tak, volte mě, hoši. Něco mi přece musí vyjít, aspoň jedna jediná věc. No tak, hoši, nesklamte mě, musím vyhrát. No tak, do toho Gaston. Nemůžu u volby propadnout, ne, honem. Předveď se, Velasko, koho budeš volit? Vol mě, honem, vol mě. Jo! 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 Gaston neuměl prohrávat, ale jedna věc byla prohrát s Lálem a jiná pak, když ten, kvůli komu měl kousnout do kyselého jablka, byla Lola. A navíc kvůli Gordovi Velaskovi, jehož hlas rozhodl o tom, že oslava bude doma u Lála. To, co připravuješ, je hotové šílenství. Nemyslíš přivést sem všechny ty lidi? To je bezprostřední nebezpečí. Poslouchej, obvolej je nebo tak něco. Proč sem vůbec chceš všechny ty mužské tahat? Jaké jsi žena? Mužské. Nemůžeš být mezi chlapy, to si uvědom. Mám rád ostrý jídlo, mám rád pivo, chci být celý den už od rána mezi klukama a ty mě prosím tě neotravuj a dej mi konečně pokoj.
ty už nejsi muž a všechny ty věci jako ostrá jídla a pivo oni sdílejí s Lálem a ne s tebou. Ale já jsem Lálo. Nejsi Lálo, podívej se konečně do zrcadla a koukej strávit to, co tě potkalo. Dobře, děvče, běž. Běž, tak už běž. Povím ti jen jedno, jestli se ti něco stane, mě nevolej. Já budu mít vypnutý mobil, jdu na večeři s Agirem. Dobře. Zavolej Bugimu nebo třeba Gastonovi. Vyříct si to s dobře, nimi, ale já dobře, nechci nic dobře. Vědět. Čau, bav se. A koupila jsem ti takovou pitomost, tu máš. Co? Ať vypadáš. A je jo, to, vidíš, fajn. Jak ti to sluší. Čau. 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 Kde to je? Tady? A? Ještě tady. Ahoj. Jak se máš? Ahoj. Jak je? Lola, já jsem Lola. Ahoj. Lalo? Lalo? Posílám vám pusu. Lalo, jo. Je tu pivko? Jo, pivko. Chcete pivko? Co pořád děláš, ostříhanej? Skvěle. Fakt skvěle. Jo, pivo, donesu to. Jo, a něco na zub, prosím. Posuň se. Ano, už to nesu. Tak, nakonec jsem to koupil. Koukej, co tu co je. Co pořád děláte? Tu máte pivko. Mám pustit muziku? Jasně. Už ať to hraje, pusti. No tak. Jo. Fajn, počkejte, jdu otevřít. Jak se máš, co? Jak se máš? Fajn, a ty? Prima, Velasko, co děláš? Gordo! Seš to ty? Čau, Velasko. No, tobě to, ale sakne. Zouk jsem tě neviděl. Jo, všiml jsi? Dělám něco. Ahoj, jak se máš? Díky, skvěle. A co děláš, Velasko? Jak se vede, dobrý? Dobrý, dáš... Jak dlouho jsme se už neviděli, jestli bylo pro Velaska něco charakteristického, byla to jeho úžasná paměť. Neunikl mu žádný detail a Lola to věděla. Lola si rychle uvědomila, že Velasko představuje opravdové nebezpečí. A vzhledem ke Gastonově přítomnosti... Tak na zdraví. By tohle nevinné setkání mohlo znamenat začátek konce. Ale kluci, to jsem rád, že vás vidím. Pojď se napít, kamaráde. Starý časný Tak na naše setkání. Tady a ještě tohle, tak a jedna. V noci se mi o tobě zdálo. Mamina, povedlo se to. Taková krásná mamina. Tobě to ale sluší. Co? Jak jsem tě o to žádala? Ne, to, co jsi mě požádala. O, už to mám. To je dobře, prima. Prima. Dobře, a co Graciela? Graciela? Jsi v pohodě, jsi šťastný? To mám radost. Prima, dáme si sklenku whisky? Abychom to oslavili. O čem to mluvíš? Nechci mluvit o Graciele, rozumíš? Nechci si o tom povídat. Pozvuď. Jen jsem chtěla být milá, zajdeme vůbec si mi na tom nezáleží. Nezáleží ti na ničem, no, nezáleží ti na tom, nezáleží ti na tom. A jsi šťastná? Jo, jsi šťastná, tak si dej whisky. No, já jsem šťastná, ano. Já tě napadlo dát si whisky, je? Jsi těhotná. Žádný alkohol, žádný cigarety ani styky, protože děťátko musí být čistonky. Rozuměla jsi? Jasný? Připím na tebe. A s tou vodou dobře, to nepřáněj. Neruším. V noci se mi o tobě zdálo. To je hezké. Půjdeme na ty? Na zdraví. Tak na Dona? Když to bude holka, bude se jmenovat Donatella. Donatella. Tak děláš mi velkou radost. Ahoj, zaťáku, uvidíme se. Čau. Ahoj. Notáři, tady je Agire, ano, poslouchej, volám kvůli, ty jíš, ale bude to jen minutka, víc ne, chvilička. Chtěl jsem ti říct, že ve skutečnosti... Ahoj, nechala jsem ti podepsané vyúčtování. Co tady děláš? Vypadni odtud, padej. Halo, notáři, halo, zavěsil. Co
se stalo? Proč se když tak tváříš? Když on se mnou pořád jedná tak ošklivě. Jak to, že s tebou pořád jedná ošklivě? Ano, týrá mě. Chtěl po tobě, aby se posadila s vykasenou sukní a zapisovala dny. Ne, Aguirre, gentleman, prosím tě. No a ty jsi slečna, to se skvěle doplňuje. Ano, ne, nevím, tak co se děje, jedná se mnou ošklivě, nechápu to. Zřejmě se pořád nevzpamatoval z toho pobytu v nemocnici a má nějaké následky. Myslíš, že mu zůstaly následky? Je to možný. Je to možný. Ahoj, jak je? Dobrý večer. Tu za Aguirre. Ne, Aguirre mi řekl, ať ho nikdo neobtěžuje, tak radši zůstaň tady, dám ti časopisku. Hotovo? Máš hlad? Ano, prosím, jako vlk. Hned tady bude. Mm-hmm. Prosím, jen dál. Mm-hmm. Tobě jsem řekl, ať neobtěžuješ. Všiml jsi, nenávidí mě. To není pravda, to neplatí pro tebe. Je úplně jasné, o co tady jde. On má jen problém udržet s nějakou ženskou krok po těch komplikacích. Je to těžké. Jo. Roztočíme to. No jo. Hele, poslední prázdniny, kdy jsme byli lyžovat, byly nejlepší ze všech. To se shodneme všichni. Jo, ty nejsi typ na lyžování. Ani neumíš lyžovat. Jak to, že ne? Vyšlapu to a sjedu za 5 minut. Ani si nenasadíš lyže, Gordo. Další pivo? To není nic, proč se Gordo? Kde se tu vzal? Nemám pořádný lyže, tím to je. A vohnutý hulky jsem měl. Málo si ji tu schovávám. Koho? Hudba. No. Schoval si ji tady, dobře. No. Díky. A další kusy. Vyměním vodu kytkám a hned přijdu. Povídám, že ji tu měl schovanou. Cože? Ne, hele, je to uprostřed. Ne, říkej mi. Ano, jo, je to tam, uprostřed. Ne. Co? Jo, cože? Je to tak, jak říkám. Připijeme na lále, který tu nejde. Připijeme na lále, připijeme si na nás, ne? Připijeme si na nás. Na vás, na všechny. Na zdraví. Neměla bys dělat ten článek? Proč se ve společnosti ženy trochu neuvolníš, co? Vypadáš jako tapír. Tapír? Ano, ale uznej, že tahle hra už začíná být nebezpečná a já se navíc v tomhle domě, na tomhle místě strašně nudím. Chci, aby mi táta co nejdřív sehnal to, o co jsem ho požádala, protože to je pro mě a já ho miluju, umírám láskou k němu. Přísahám, že je to nejkrásnější, co mě v životě potkalo. Jsou to tak neznatelné pohyby, ale já jsem citlivá a tak mě dojímá. Poslyš, Chris, zavolám ti zítra, jo? Povíme si to, ano? Protože přišel Fako, víš? Tak ahoj. Co? Všechno v pořádku? Ano, všechno, to byla Chris. Nemůže se toho dítěte dočkat ještě tě víc než já. Tak co, půjdeme? Jdeme. Pojď spát. Fajn, jak říká Lalito, všichni za jednoho a jeden za nikoho. Jo. Ahoj, vy dva. Nazdar. Pardon, jak je? Ne, my raději vypadneme nahoru. Počkej. Já nevím, zeptej se. Jo. To byl tvůj šéf? To byl můj šéf a já jsem její šéf. A tvůj bývalý šéf byl tady? Ano, ale jen dočasně. On totiž pracuje na mojí přítelkyni. To je tvoje kámoška. Ano, na mojí a Lálově přítelkyni. Jak na mě přišla krize? Moc toho nesnesete. Kdo toho moc nesnese? Vy toho moc nesnesete, protože já jsem se oženil a mám pořád stejnou energii jako vždycky. Občas pohrozím, že bych chtěl mít se ženou dítě a jediný, co musím udělat, je... No, teď to víš. Zaspívejme si, chlapci. Za rok se vrátíš. Kde jsi? Ty moje lásko. Uf.
Tak si tak říkám, jestli tady vůbec nějaký... Co bys chtěl? Žádný kafe tu není. Není kafe. Není. Tak proto jsme se rozhodli jít na snídani na nějaké čisté místo. A to hned. Takže tě tu necháme tady s tím vším, aby ses pobavila. Já přijdu za chviličku, dobře, ano? Dobře, hned všechno uklidím. Agire, hned jsem v kanceláři. Prosím tě, vem si volný den, abys to všechno mohla. Vem si volný den. Ne, já tak... Za 20. Ano, to je dobrý, uklik si to. Víceméně já všechno to musíš uklidím vědět a děkuju, Agire. Mě bolí hlava, jak jsme se s klukama opili. Co se stalo? Počkej, už jdu otevřít. Co se stalo? Co si zapomněla, Grace? Gordo... Co tu děláš, Gordo? Já nejsem Gordo, jaký pak Gordo? Co se stalo, chlape? Zapomněl jsi něco, Gordo? Nezapomněla jsi mi ty něco říct? Všem? Ne. Opravdu? Neřekneme pravdu? Jakou pravdu? Vzpomínám si, že Lálo sestřenici nemá. A taky si vzpomínám, že Lálovi rodiče jsou jedináčci. Ne. Mám pocit, že je vyloučeno, aby měl sestřenici. Ne, počkej, ne, já jsem Lálova sestřenice, ale z druhého kolena, protože jsem dcera jedné Lálovy tety. Jo, to je mi jedno, na tom nezáleží. Hele, já nevím, kdo ve skutečnosti seš, ale vím, že by to spoustu lidí zajímalo, kdo vlastně seš. Ale Gordo, o čem to mluvíš? Neřekl jsem ti, že nejsem Gordo. Jo. Fajn, tak třeba na Gastonovi. Na tom je vidět, že jsi mu nepadla do oka. Ne, jemu. No, a co když mu to řeknu, skončí tvoje kariéra ve vydavatelství. Ha? Jsi vyřízená, drahoušku? Co chceš, Gordo? Tedy Velasco. Ještě jednou mi řekneš, Gordo, jo, a podříznu ti krk. Ne, dobře, promiň. Prachy. Kolik? 50 000 pesos. Cože? 50 tisíc pesos? Co, nelíbí se ti to? Jo. Kupuješ si moje mlčení. Tajemství za tajemství, to mi přijde naprosto spravedlivé. No, dobře. Co říkáš zítra například? Podívám se na to. Podíváš a pak ti zavolám. Já umírám touhou si je spočítat. Takže tě čekám zítra. Uvidíme se, sestřenice. Co budeme dělat? Co teď budeme dělat? Co ti řekl? Nevím, nemám 50 tisíc, nemám je teď, nemám. Ale tady přece vůbec nejde o to, jestli máš 50 tisíc nebo ne. Nemůžeme platit každému, kdo přijde s tím, že Lálo nemá žádnou sestřenici, uvědomuješ si Gordo, to? Gordo, ten zabedněnej Gordo, ten vyděrač jeden Gordo, ten mizernej Gordo. Gordo? Jo. Gordo, zabedněnec, povídáš? Řekla jsi ten zabedněnej Gordo? Ne, Gordo, ne, Velasco, jo. V tom je ten klíč. Ne, klíč, říkám to proto... K čemu klíč? Ne, k čemu protože přestaň ten, kdo hrát lže, lže. A to je právě on. Musíme najít Achillovu patu tohohle zabedněného Gorda, chápeš? Ne. Dobře, tak mu zavolej a řekni mu, ať přijde. Protože mě něco napadlo. Vysílací koncese pro spuštění rádia, které bude zahrnovat všechny. Tati. Ano? Říkala mi Julie, že jsi mě chtěl vidět. Tady jsem. Podařilo se, je to na cestě. Bože, já to věděla, tati, já to věděla. Věděla jsem, že jsi ten nejchytřejší na světě a ten nejlepší otec na světě. Jo, jsem ten nejchytřejší, ano, ten nejlepší, miluju miláčku. Tě. Dej mi svoji inteligenci, Miluju tě, já tě miluju, jsem ta nejšťastnější tati žena na světě. Tati, děláš šťastného mě. Už jen chybí Fakův podpis. A je to, to bude všechno. Vyřídíme to a hotovo. Ne, to je pitomost, prosím tě.
cože? To je hloupost, přestaň s těmi blbostmi, já se z toho zblázním. Tak to ne, tak to ne. Domluvili jsme se, že to bude pro Fakonda překvapení, ale já mu teď mám předložit papír, který má podepsat a ale, přečíst si. Ale jaké překvapení? Tati, to je neuvěřitelné, vzpamatuj se, prosím tě. Teď mi tu budeš dávat nějaké lekce, poslouchej mě, poslouchej, co ti řek. Není žádný člen rodiny, kterému... Poslouchej, co ti povím. Příště o to požádáš svoji matku, rozumíš? Tohle je buď ano, ano nebo jo. Chtěla jsi zdát? Nemůžeš, jsi těhotná. Vzala jsi dneska kyselinu listovou? Pozor, musíš pravidelně brát kyselinu listovou, nebo chceš dát světu páry? A chci já dát světu páry? Já ne, nechci dát světu páry. Já jsem dědeček dítěte, které budeš mít, moje milá dcero. A jelikož ho budeš mít s Fakundem, musí logicky dát Fakundo svůj podpis. O la la lo la la. O la la lo la la. Ahoj. Ahoj Lolito, jak se máš? Dobře, Velasco. Jak je? Jak dobře, se vede? Dobře, a tobě? Dobře, výborně. Posaď se, prosím tě. Jo, sednu si s tobou. Ano, prosím. Než něco řekneš, povím ti, že já nejsem ochoten vyjednávat. Dobře, jde o to, že Velasco nedala jsem dohromady těch 50 000. Jenže je musíš sehnat. Musíš to dát dohromady, protože na mě taky tlačí, abych zaplatil. Cože? Kdo? Jo, spousta kdo? Lidí. Ty víš, že dluhy ze hry jsou nepředvídatelné výdaje. Ano. Takže já... Ale... Ty prachy potřebuju. Jo, já vím. Jenže potřebuju, abys mi prostě dal jeden den navíc. Den navíc? Počkej, nech mě přemýšlet. Den navíc? Den navíc nezaplatíš mi a já budu mluvit. Řeknu úplně dobře. Všechno. Dobře. Jo? Tak jo, dobrá. Jasně. Ale potřebuju jistotu, rozumíš? To mi říkáš vážně, jistotu? Jistotu? Ano. Nevím, kdy tě budu zase potřebovat, rozumíš? To nevím, ale pro tuhle chvíli jsme v tom oba spolu. Dobře. Ovšem nikdy nevíš. Dobře. Je to jasný? Ano. Fajn. No... A nezapomínej, že pravidla stanovím já. Cože? Že pravidla stanovím já, ty platíš a já mlčím. Cože? Že pravidla stanovím já, ty platíš a já mlčím. Dobře. Je to jasný? Jsme domluveni. Ještě něco? Ne. Fajn. Ty nepotřebuješ nic. Ne. Tak jo. Dobře. Jo, opatruj se. Tak fajn. Víš, kde mě hledat. Jistě, a je to... A je to, Gordo, ty troubo. Ahoj, Lolito, jak se máš? Obecně vzato ten, kdo je posedlý zjišťováním údajů o druhých, dává přednost tomu nevidět, co sám skrývá. Den se vybarvil jako skutečná honička mezi psy a kočkami, kde ten, kdo první ztratí ostražitost, prohrává. I Fakundo, aniž by chtěl něco schovávat, skrýval v kapse svého saka cenný poklad pro Natálii, svoje dokumenty. Víme, co si tvůj otec myslí o vztazích na pracovišti. Ano, ale u nás je to něco jiného, protože my mu dáme vnouče. Ale i tak, není to nic jiného, protože je to pro všechny stejné. Pro moje kolegy i pro mě. Máš a já pravdu. Nechci, aby pak lidi mluvili a dohadovali pravdu. Se. To je jisté. Vždyť víš, že tohle je prostředí, kde toho každý napomíná. Tohle sako je prostě božské. Je to svěrací kazajka. Neumaž mi ho na ty, mám později zkoušku. To je ale příšerná. Umaž mi ho ten tvůj make-up. Neříkám, že musí, promiň. Ale mohl by, no. Mám chuť na čaj. Čaj? Ano, necítím se úplně dobře. Hned ti ho přinesu dobře, a cestu děkuju. Toho využiju a odnesu papíry na personální, dobře. Protože je po mně chtějí už týden. Děkuju. Pa. Fakt, já bych ještě nejraději.
viděla Natálie příliš filmů, nebo si myslela, že ukrást peněženku je jednodušší, než jak se nakonec ukázalo? Dost. Proč? Protože jsme v práci a to není vhodné místo, abys mě tu líbala. A taky nejsem ze dřeva. Taky ne, moc se mi to líbí tady, kde kolem pracuju. Dobře. Na ty už dost, dobře. Přestaň. Ne, myslela jsem si, míst. Že jsi trochu... Co? Trochu dobrodružnější. Na dobrodružství, tu není to správné místo. Tady jsme v práci. Pochop to konečně. Nejsem dokonalý. Celou dobu se držím. Myslím, že teď se věci konečně trochu vyjasní, ne? Nevím. Ano, myslím, že s touhle malou informací, kterou máme, a když jsem tu ženu viděla, chudinku, víš, že jsem ti říkala, že ta žena... Jo, chudinka. Vypadá moc mile, ale já ti teď chci vysvětlit druhou fázi plánu. Aha. Pojď nahoru, mám tam nějaké poznámky. Dobře, tu máš, tohle už nechci. Buď na sebe opatrný. Vrátíš se brzy. Nevím, ale měj se. Brzo. Ničeho se nebojím. Budu na tebe čekat s večeří, ano. Ahoj, miláčku. Papá, gordito, miláčku. Zapomněl, zlatíčko. A ty jsi zapomněl. Ahoj. Dobré odpoledne. Jak je? Promiňte, že vás obtěžuju. Ano, co mám se nějaký děje? Problém a potřebuju pomoc. Co se stalo? Kleklo mi auto a jistě, to je nechce... pěkná polízanice. To tedy je polízanice, protože mám vysílání v rádiu. Co? Že vy jste ta moderátorka, ta z rádia. Jaká máte ten Nejrová, ráda vás poznávám. Já jsem Noemi, to je překvápko. Jde totiž o to, že mám vysílání a došla mi baterie v mobilu a nikdo mi nepůjčí telefon. Žádný veřejný tu nikde na blízku není, takže nevím, nikdy jak bych... nepůjčit. No ano, říkám si, jestli byste mě mohla půjčit. Ale ano, samozřejmě, pojďte dál. Opravdu? Tu jak dovolením. Doma. Tolikrát jste mi s tím programem dělala společnost, jak bych vám mohla odmítnout pomoc. Bez vám moc krát děkuju, zachránila jste mi život. A můžeš mi tykat. Prosím, pojď dál. Ano. Tady máš telefon, klidně ho použij, nemusíš spěchat. S dovolením. Telefon, fajn, děkuju. A prosím. Haló, ano, to je autoservis? Jasně, všechno v pohodě? Jo, jak dlouho to potrvá? Jsi úplně skvělá! Ne, v žádném případě, pane, vy nechápete moji situaci. Já mám živé vysílání v rádiu, které závisí jedině na mě. Potřebuju pomoc, abyste přijeli do 10 minut. Nemůžu tak dlouho čekat. Dobře, budeme tak pokračovat dál, ne? Ano, to je báječné. Ne, já chápu vaše důvody, ale vy prosím pochopte ty moje. Ne, pane, tak já si vymažu vaše telefonní číslo a ještě dnes odpoledne zruším s vámi smlouvu. Naschledanou. Výborně, skvěle, byla jsi fakt dobrá. Moc se ti omlouvám za tenhle náhlý vpad. Ne. Lidi si prostě dělají, ano, co chtějí. Naprosto. Já platím servis a když je potřebuju, tak tu nejsou. Prosím tě. Dobře, půjdu je čekat na ulici, protože můžou přijet, já nevím, třeba za 3 hodiny, ale... Jsem schodila čekat na ulici, jsi u mě doma, tady taky zůstaneš. Myslíš? Ne, prosím tě, nechci tě zneužívat, já mám pocit. Zneužívat? Já jsem tvoje faninka, co mi to povídáš. No, tak dobře, když to říkáš prosím takhle. Tě. Dobře, chvíli tu ano, zůstanu, prosím, ale jenom cokoliv budeš chtít. No, já nevím. Ne, děkuji ti, prosím tak, tě, prosím stejně tě. Stejně vedro a co něco pití, samozřejmě, bez ty ledu. Ty jsi rady se vším. Ano, ne, nic mi nechybí, trochu si popovídáme, tak se poznáme. Už vlastně znáš. Trochu. Já bych ráda poznala tebe, pověz mi něco o sobě. A není toho moc co říct, co bych ti vždycky je co říct.
říct, jestli pak si vdána a tak. Co já vím, připadám si jako u tebe v programu. Co já vím, jsem normální žena, vdaná za muže, kterého miluju. A vycházíš s ním dobře? S Gordem? A jak bych nevycházela dobře se sluníčkem, které mám vedle sebe. Víš, je to čestný muž, bez neřestí. A je to jediné, na čem mi záleží. Vyrovnám se se vším, kromě lží a podvodu. To mu vždycky vytočí. A promiň, jsou tady. Ano, udělej ano, si pohodlí jako doma. Ahoj, potřebovali jste pomoc automechanika, co? Ano. Ano, ale volala jsem před minutkou. Stalo, přijeli rychle. Ano, byl jsem tady o 6 bloků dál. Hned je vidět, že když si člověk dupne, tak to hned jde. Dobře, za pár minut se s paní rozloučím a půjdeme. Kafe. Ne, nedělej si starosti, Noemi, prosím tě, nedělej si starosti. Víš, co mě napadlo, když jsi byla tak hodná? Co kdybys mi dala telefon? Jistě. Zavolám ti z rádia a budeme si povídat dál. Do éteru, přes Amplion. Ano. No, to bych moc nechceš. Ráda, nechám ti to tady. Nemůžu tomu věřit. Vážně. Ano, musím ano, tady telefonovat. Je tvůj telefon, výborně. Buď napřímo, za chvíli ti zavolám. Ano, jasně, ano. Zrovna jsem chtěla uvést speciál o solidaritě. A pravda ano. je, že s tebou mám na měsíc vysílání. Ale to ne, prosím tě, to byla maličkost. Žádná maličkost, tohle by každý neudělal, takže Noemi... Jsem dojaté. Prosím. Vystoupím v rádiu, to budu nervózní. Ale to nic není, uvidíš, že se mnou je to úplně snadné, naprosto spontán. Vyprovodím vás a už se moc těším. Počkat, promiňte, ale o tomhle jsem nemluvil ani s Miriam, ani s Gustavem, to je mnohem víc Kako, peněz. To je smlouva s modelingovou agenturou. Počkejte, omluvte mě, co? Je to třeba podepsat. Dobře. Popis, je to smlouva s modelingovou agenturou, je třeba... Ano. Ne, s Gustavem jsem mluvil o něčem jiném a s Miriam taky. Kromě toho Miriam mi řekla jinou cenu a ty mi posíláš rozpočet, který je mimo moje možnosti. Opravdu, mě nadchlo, když otevřela dveře a já tě tam uviděla v celé parádě. Děsně ti to sluší a jestli v tom chceš chodit, no, i sem, budu rád. Když tě mám pomáhat, tak to beru vážně a... Se vším všudy. Ano, dělám to dobře, dávám si záležet. Ráda bych si dál povídala, ale počkej. Jak si přeješ, Grace, pro tebe... Co? Všechno to víš. Dity. Halo? Máš pro mě dobré zprávy? Ty nejlepší, všechno je zařízeno. Tak výborně, jsi genius. Tak pojď. Halo, Velasco? Prima, mám to pro tebe. Ne, uděláme to následovně. Přijď ke mně domů. Ano, až přijedu z práce. Tak sedm, výborně. Poprvé od té doby, co to všechno začalo, byla Lola nervózní. Věděla, že ten plán je dobrý, ale neměla jistotu, co by se mohlo stát, až ho rozjedou. Moje kravaty. Tak. Tady je to, co chybělo. Dokonce i ten dokument jsem sehnala, i když to nebylo jednoduché. Ale dobře, tady ho máš. Jistě, nic není snadné. Život je boj, děvče, ovšem. Ty jsi děvče s velkými schopnostmi. Ano, to já vím. Všechno to projde. Všechno si prohlídneme. A tak. Jistě. Potřebuješ ještě něco? Ne, dělám mi dobře pomáhat lidem, které miluju. Výborně. Pravda je, že z toho mám radost. Dobře. U všech to není stejné. Některým pomáhám radši a jiným už tolik ne. Některé lidi mám radši a jiné mám rád méně. Velasco. Jak je? Dobře, pojď dál. Tak fajn. Posaď se. Jo, posadím se tady, protože si rád počkám na své peníze. Máš? Ano, jistě, že ano, ale počkej, zrovna poslouchám, Grace. Dobře, žádný problém. Co nám řekneš o svém manželovi? Co bych ti povídala? Nevím, je to sluníčko, prostě sluníčko. Žádné neřeště, nic divného. Počkej, je moje žena? Ano, tvoje žena. Chceš s námi zůstat o chvilku díl? Chci se s tebou podělit o něco moc zajímavého. Ovšem. Teď si pustíme hudbu. Co dělá moje žena v rádiu? A
Ahoj. Nechám tě na čekačce. Jo, nech mě na lince, Bugy. Mluv potichu, na jaký lince? V rádiu. Hele, něco ti vysvětlím a uděláme to rychle. Máš 3 minuty. Přišel jsem si pro peníze. Ano, já vím, ale máš 3 minuty. To bude hrát hudba, aby ses rozhodl, jestli chceš, aby se tvoje žena dozvěděla, že jsi vyděrač a podvodník a hráč. Promiň, ale nic takového nejsem a ty nemáš vůbec žádné důkazy. Že ne? Ne. Počkej minutku, mám to tady. Skvělý záznam. Kde jsi to vzala? Poslechni si to. Pravidla tady stanovím já. Ukažeš? Neber mi to, nejsem žádná hloupá blondýna. Všude mám kopie, pořádně jsem se pojistila. Co s tím uděláme? To nemůžeš udělat. Že ne? Ne. Já ti to nemůžu udělat? Ne. A jak to tedy provedeme? Ty mi nedáváš na vybranou. Takže co, zabiješ mě? Ne, odcházím, musím jít. Ty už jdeš? Ano, promiň. Vážně už jdeš? Ano, ano, protože jinak za minutku... chudák. Bugy, a je to všechno hotovo. Hotovo. Poblahopřej za mě, Grace, a tobě taky. Vyřiď všem pozdravy. Čau, čau. No tohle, to jsou věci, to jsou věci. Nutně mě musíš doprovodit. Ale já to tu prohlídím, hledám něco už hodinu, důležité. Čekám na jednoho chlapa, co přijde. Ne, je to naléhavé, ale tohle fakt, je hrozně důležité. Tě. Můžeš jít? Dobře. Je to naléhavé, říkám ti, že je to velice naléhavé. Jsi v pořádku? Prosím. Dobře, zadrž. Vem si víc. Pojďme, nic nemám. Pojď. Fantazie. Podívejte se na ten výhled. Vidíte ten výhled? Nádherné místo. Opravdu. Sladké místo. Nádherné. Podívejte je to nádherné tam, místo. Na doopravdy. Tak a teď mě chvíli poslouchej. Dobrá stavka. To je dobře. Je to nádherné. Jsem moc rád, že se vám líbí váš nový dom. Ne. Nechce ode mě přijmout tak velký svatební dar? Jsi pašáka. Příště uvidíte. Doporučuju ti, aby sis nechala udělat pořádné vyšetření a cytologii. Zmlkni. Takže já ti teď napíšu telefon na svého gynekologa. Na co? Dobrý den, to je ordinace? Kolikátem jsi? Já mám jen břicho, to je z vína. Tak se podíváme na prsa. Počkej, co to děláš? Jaký prsa? Musím je prohmatat, protože... Z jakého důvodu? Brzdi trochu. Nasadím si rukavice na vaginální vyšetření. Ne, jdi s tím pryč. Ale no tak, počkat. Nechci, abys mi něco dělal. České znění připravili produkce Hana Haladová, zvuk Jan Neskusil, překlad Eva Kalábová, dialogy Dušan Sitek, režie Karolína Průšová. České znění v roce 2008 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost. Yo sé que estás ahí.